Řídíte se pod tlakem, chtějí vás vyhodit z práce, manželka spí s cizím psem, když se snaží pít řadidlo a navíc vám někdo balkónové zábradlí odnesl do sběru. Zkoušeli jste už naši jednoduchou metodu? Ne? Ukážeme vám, že to není žádná věda, stačí jedno, srát na to. Měl jsem strašný deprese, prášky nezabírali. Navíc jsem se nemohl rozhodnout, kterou formu sebevraždy zvolím, což mi také ubíralo chuť do života. Jednoho dne mi ale přítel pověděl, že mám možnost na to srát. A to mi od základu změnilo život. Seru na to a cítím se o mnoho lépe. A nejlepší na tom je, že vy můžete také. Nikdy jsem na to moc nesrala. Až jednoho dne jsem přišla na večírek, kam mě pozvala kamarádka. Byla jsem trochu nesvá, zejména z odvázaného chování, které na akci panovalo. Pak se mi ale za zády ozvalo. My na to sereme. A to mi na dobro změnilo život. Dnes mám jasno. Seru na to a doporučila bych to všem, kteří se chtějí cítit vitálně v každém věku. Od té dobře to taťka sejdám obocí. Až budu velký, chci taky na to se. A co vy? Ještě se chcete vymlouvat? Serte na to ještě dnes, doporučuje jeden z pěti lékařů.